klidně mohl jeden toho druhého švacnout, roztrhnout mu znova pod kolenku, jako pořezat si v obličeje. Úplně prostě za mě hloupá scéna. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady u dalšího rozboru šermířského videa. Tentokrát je to video, jestli se nepletu, na požádání, takže kdo to je? Je to vlastně James Bond, je to Die Another Day, Dnes neumírej, a vlastně je to vyžádání od jednoho našeho diváka, který si za to extra připlatil, takže specialita pro něj. Takže pojďme na to. No thanks. I don't like cockfights. Shall we? Excuse me. Position. Play. Hit. Turn out. Ready? Play. Okay. Oh dear. You want to continue? Let's go. No, myslím, že to je konec. Takže kdo a jak? Já jsem mile překvapen. Já jsem viděl Madonu v korzetu, takže pro mě jasně 7+. Hele, já jsem tak jako relativně spokojenější, než jsem to čekal, protože čekal jsem to mnohem horší. Není to nějaký zázračný souboj, ale čekal jsem, že bude mnohem horší. Já jsem to viděl před mnoha lety a neměl jsem na to úplně jako špatné vzpomínky a teď jako i po těch letech to na mě vlastně nepůsobí to na mě špatně. Jako za mě je tam velmi pěkně stvárněný to, teď jako nemluvím o šermu, ale mluvím jako obecně o té scéně, je tam velmi dobře stvárněný to, že to není souboj, který je někde v uvozovkách u sebe na obláčku, ale je to souboj, který je totálně zapasovaný do toho místa, kde je. To znamená velmi často před kamerou někdo to smaže jako foregroundem, někdo, kdo tam měl co dělat, je tam reakce toho pozadí na to,
že tam probíhá ten souboj a oni vlastně celou dobu nějakým způsobem komunikujou s tím prostředím, v kterém jsou, což je jako velmi, velmi pěkný, je to velmi živý. Jakoby ten souboj je choreograficky velmi pěkně udělaný právě proto, že on využívá toho prostředí. Když je tam nějaký sloup, tak oni do něj narazí. Když je tam chlap, který čte noviny, tak oni mu je rozseknou. Oni si s tím hrajou. Když je tam bíloha, tak jí vysklej. Ten meč si nevemou jako náhodou, ale vypadne z té bílohy. Jo, že tohle je tam hodně pěkně udělaný. Je vidět, že na tohleto ten choreograf měl jako dost nápadů a hlavně tím, jak je to udělané takhle, tak je z mého pohledu i vidět, že měli dost času na to, aby to natočili, protože všechny tyhle ty věci to vlastně hrozně moc prodlužujou, takže tohle je věc, kterou bych určitě vypíchnul v tom, že je to jako velmi, velmi dobře. Já když to vezmu jako po těch částech, tak vlastně na začátku jsou tam, jak šermou sporták. A tam je vidět, že vlastně dokud je tam ten, řekněme, střed těsně před zásah, tak je to hezký fight. A pak ty zásahy jsou, jakoby, je tam pauza na zásah. Je tam vidět, jako, že on tam se vykryje a počká, než dostane kavací bod, že je tam vidět, že čeká na zásah. V tom druhém je to ještě jakože vzatý do detailu, takže tam není tolik vidět ta pauza, jako, ale je tam vidět, že to není, že si ho tam vytempoval a nějak skrytu nebo z odbodu nebo z něčeho ve vazbě si dal jako hezký sportácký zásah, ale je vidět, že on tam počkal na ten zásah, což mě trošku kazí ten samotný šerm, který je tam udělaný hezky. A to samý pak vlastně v tom sportáku, který končí tím zásahem do ruky, který by měl být pravděpodobně krvavý. Ten je celý vlastně zabrný, takže my nevíme, jaký mu dal zásah, kde se tam ten zásah vzal. Jako. Není vůbec vidět, prostě najednou je tam jako ruka a nevíme, jak se k ní dostali, což je velká škoda. A byl to vlastně jakoby ten švih, nebo ten švih ze zhora, takže vlastně on tam hraje to, že vlastně ten zásah dostat neměl. Souhlasím s tím, že to tam takhle je, ale zas na druhou stranu je to o tom, že on ho sice bodne, sice se tam tempo počká, protože aby to bylo, jako aby si divák všimnul, nebo prostě aby to bylo jakoby esteticky čistší, ale zas na druhou stranu sám si říkal, že ho obešel kavací. To znamená, jako on použil techniku proto, aby ho vlastně obešel a aby ho zasáhl. Takže s tímhletím jako souhlasím s tím, že ano, jako z realistického pohledu by samozřejmě by to nemělo být akce proti akce zásah, ale akce a ten zásah by měl být v nějakém vytempování, jako v něčem takovýmhle, to jako určitě ano, ale v podstatě jako technicky k tomu začátku nic nemám. Věc třeba, která je tam zajímavá ještě jakoby v tomhle tom je, že vlastně celý ten souboj se jakoby zhutňuje tím, že oni na začátku je to v uvozovkách přátelák a postupem času to přerůstá do toho, že už si jdou, jako že už si chtějí dost ublížit. Vzhledem k tomu, že se tam potom mlátějí železem do obličeje, tak je jasný, že jako už si ubližujou docela dost. Oni na začátku mají ty souboje a ty pohledy na to jsou relativně dlouhý. A vlastně všechny dlouhé scény na ten šerm, kde jsou vidět i celý postavy, jsou jenom v tom sportáku a potom se to vlastně postupem času zkracuje a zrychluje se ten střih. Osobně si myslím, že to je jednak proto, že jako to dobře působí a druhak si myslím, že to je proto, nevím to, ale předpokládám, že oni celý ten sporták odšermují v maskách. To znamená, já si myslím, že vlastně to nejsou oni, ale že to jsou šermíři a po každém zásahu a po každém vlastně střetu, v momentě, kdy vidíme, jak si tu masku sundají, tak je to vždycky přes střih. To znamená, že na mě to působí tak, že oni to očermovali to dablové a proto ten sportovní šerm vlastně je tak rychlej a tak dynamický. Mají tam velmi, velmi kultivované nohy, který potom už v pozdějších pasážích vlastně u těch šavlí a tak my je už nevidíme a myslím si, že to je právě proto, protože by jako nebylo by to tak rychlý a nebylo by to tak dobrý. Hodně často tam zrovna přecházejí i nějaký lidi, takže do toho vstupuje zase ten prostor prostě tím, že tam mažou ten foreground a potom se to vlastně rozpadne, že jo, na ty šavle a na ty pozdější zbraně a už je to kratší, intenzivnější, víc jakoby střetávaný. A v těch šavlích už přichází jako řekněme horší typ šermu. Tam už nemají masky. Kdy se najednou začínají objevovat v podstatě jakože klišé, jo, typu, že je tam otočka, úplně nesmyslná otočka. Bronz tam má ty otočky dvě a obě špatně. Poté je tam ještě takový to druhý strašlivý klišé, že si jako zatlačí čepelema na sebe, mají čepele, že by si vzájemně mohli podříznout krky,
a ani jeden z nich neudělá nic prostě, jakože přiložej se, zatlačej se, zase se bezpečně odtlačej, aby si náhodou něco neudělali. Úplně prostě Já k tomuhle klišé. tomu souhlasím s tím, ale my vůbec nevíme, jaký ty zbraně jsou. Protože on je sice sundal ze zdi, což je hezký, ale jestli to tam říkají, tak se omlouvám, jo, ale vlastně on ho sekl do nohy a netekla krev. On ho sekl do ucha a netekla krev. To znamená, je otázka, jestli ty zbraně vlastně jsou ostrý, jo, jestli to jsou cvičný zbraně, které mají prostě kulatý To ostří, je v pořádku. tak je samozřejmě potom, že jo, důvod, proč se neřezali. Ale tohle je zásah do hlavy a on tam nemá nic. A až úplně na konci mu lehce teče z ucha krev, když potom vylejzá z té kašny. No. Jo, tak tam potom vlastně má lehce na uchu. Tomu na jsem uchu se krev. chtěl dostat. Tak, hele, teď je Super tam stojí ve střehu a on na něj jde otočku a on mu v klidu ho tam mohl máznout, zvlášť když předtím předváděli, jaký jsou sportáci, on je krásně vstupoval do tempa a teď jako se jenom v klidu laxně couvne a počká si skryté. Otočka a teď, otoč. Ano. teď tady stojí, vzájemně se přetlačují v podstatě rameno na rameno a klidně mohl jeden toho druhého švacnout, roztrhnout mu znova pod kolenku, jako pořezat si v obličeje. Úplně prostě za mě hloupá scéna. To jo, ale teď budu trochu v opozici, protože ty teďko k tomu přistupuješ tak, že vlastně jakoby něco předpokládáš. A tady, hele, rozumím ti úplně, jako jsem přesvědčený, že máš pravdu, ale zase, když do toho vlezu jakoby z druhé strany, tak my teď nevidíme vůbec nic o jejich rukách. Takže my víme, že oni se sesekli, víme, že jsou zatlačený, že ty ruce mají někde dole a máme tady detail na to, že máme plnou obrazovku prostě těch emocí, kterou oni potřebují zahrát. A ano. Jestli tu soupeřovou zbraň teď pomáhá držet levá ruka, nebo nepomáhá, to nevíme. Jo? Takže jako je opravdu schopen jakoby ho říznout, může mu teďko dát zvedák, tím nevíme to. Nedělá to. Tady jsme ve stavu takovém, že tady to vlastně rozstříhali po vteřině a je to vlastně sek, střih, na druhou stranu sek, jo, a tady vlastně už, kdyby mě někdo řekl, zrekonstruj tenhle souboj podle tohohle filmu, tak já přesně v této pasáži vůbec nebudu vědět, co mám postavit, protože já tam vidím emoce, vidím tam útoky, které vedou na tělo, je to tam, ale vlastně, abych řekl, odkud kam se co stalo a jak to pokračovalo, tak to už nevím. A o tom jsem chtěl tam mluvit až po té otočce, ale tady na té galerii jsou věci, kdy jsou úhyby. A ty úhyby jsou strašný, protože protivník se sehne a půl vteřiny poté, potom obrazuje to možná až vteřina poté, seká útočník. Tohle není o tom, že on se tou židlí brání. Na něm je vidět, že on tu židli vlastně, on to křeslo, on ho připraví. Jo, že on ho tam dá, ještě ho srovná, kdyby ho tam jenom hodil na zem a on by ho přeběhl úplně stejně, jo, tak vlastně jako bylo by to lepší. To křeslo je hrozně hezký efekt, je to celé pěkné a zase hrozně hezký efekt, vyběhne po křesle, padá z toho křesla dolů a útočí na něj a je trochu škoda, že tohle vlastně nevidíme v tom jednom záběru. Opticky jsme jakoby přišli o tu akci tím, že nám ji rozstřihli dvakrát. Teď to vypadá, že to hodně hejtím, ten film, ale jako v podstatě jako líbí se mi to. A tady přichází prostě klišé všech kliší. Ano. Oni do sebe dost dlouho šermujou, prostě jsou tam úrazy ze všech možných. A najednou prostě tu zbraň z ničeho nic prostě přerazí katanou, protože je to katana. Ano. A navíc on se doteďka, že ho kryl s tou šavlí tak, že nastavoval normálně ostří, teď najednou na něj někdo seká katanou a on ji tam nechá stát jako na plac a to. Jo, to je prostě jako, to je prostě propálený klišé. Ano. A teď zase už tam dostane asi 3. ránu do ksichtu a nic. A o tom jsem chtěl taky mluvit, jako to je věc, která mě tady jako z té tahá mi to za oči, jako z té filmařiny tahá hodně. Schováváme se tady za to, že rána pěstí do obličeje nebolí. On mu dá pěstí košem té šavle, to znamená James Bond tam dostane ránu, kterou plně značkuje, to znamená jakože ji dostal. To znamená, dostal železným košem do obličeje, dostal pravej hák a odpadl doleva na zeď, protože potřeboval na ten zeď, takže tam to bylo takový jako, tam to byla trošku proti. Tady dostane loket a potom ještě v tom závěru, potom ještě dostane příčkou do obličeje a na konci teda se mu lehce spustila krev z krku, takže jasně, ale je to James Bond. Teď jako je to, vlastně za mě, je tohle úplně nejhorší část toho souboje. Že když se tady podíváme, tak přesně tady na tom začátku on mu
3krát sekne do nastaveného meče. Ano, předbíhají kryty Tam předbíhají seky. Meč tam stojí na místě a on mu do něj seká jak ty dít, jako jo. Prostě to je fakt slabota. Já pochopím, že představujou, řekněme, moderní sportovní šermíře, který vlastně s těma zbraněma neumějí zacházet a zacházejí s tím jak baseballkou. Vnímám to stejně. S tím nemám problém. Ale oba jsou to šermíři, oba jsou to nějaký bojovníci a žádnej šermíř, žádnej bojovník nebude mlátit do nastavený zbraně, praští jinam. No, takže jako i z té logiky, prostě i když s tím mlátím jak s baseballkou, je tohle špatně. A další chyba, která mě tady vadí už vlastně s těma zbraněma je, že jsou extrémně blízko. Oni pak vlastně velice zkrátili vzdálenost a pak jsou strašně blízko. Mají prostě jako zbraně, které jsou delší než ty sportovní a jsou blíž. Ano. Ještě pak vlastně další věc je mnohem víc vidět, jak jsou víc na blízko, že spoustu těch ran vlastně nemíří na tělo, ale míří mimo. Z hlediska šermířské kvality má vlastně jakoby sestupnou tendenci. Oni vlastně na začátku prodávají sportovní šerm, v úvozovkách chladný olympionický šerm bez emocí a je to dobrý šerm, málo emocí, pak začínají přidávat emoce a jak přidávají emoce a řekněme tu filmazinu, tak ubírají kvality šermu a ten šerm postupně ztrácí, začínají tam ty klišé typu otočka, jako údery, kterými nic nedělá, jo, blízké pohledy, blízké ňuňání, jako jo, šermujem z místa, kde bychom se měli fackovat a podobně, jako jo, nebo kopat. Jako za mě opravdu reálně čekal jsem to horší a jako teď jsem na vážkách, mám to někde tak jakože na začátku jsem tomu chtěl dát tak jakože 6, ale myslím si, že tak 4 je přiměřený. Jako. Mně se ten začátek vyloženě líbí, jako ty kordy a to souhlasím s tím, že z hlediska techniky to má sestupnou tendenci, ano, zas na druhou stranu nevadí mě to tady tolik, protože oni vlastně se postupem času čím dál tím víc dostávají vlastně ke zbraním, ke kterým neumějí. Jo? Že kdyby takovejhle šerm předváděli rytíři, tak by to na mě působilo jakoby mnohem hůř, ale souhlasím s tím, co říká, že jako ta vzdálenost je tam špatně a tyhle ty věci se tam, ano, technicky tahá to tam za oči, ale neviděl bych to úplně jako na ty 4, ta komunikace s tím prostředím a jsou tam ty špatné věci, o kterých jsme mluvili a nejvíc mě tam tahají za oči ta nesmrtelnost těch hrdinů, která by prostě mohli to trochu ubrat nebo nemlátit se prostě do těch hlav tím kovem tolik. No, takže za mě 6,5 ale tak za mě 6,5 plus Madonna 7. I don't like cockfights. Vidíte, Borek jako obvykle nerozhodný někde mezi 6 a 7, já tomu dávám 4, tak koukněte, srovnejte si to, jak to vidíte vy, napište nám, jestli s náma souhlasíte, jestli s náma nesouhlasíte, co se vám na tom líbilo, co se vám na tom nelíbilo. Samozřejmě jako vždy budeme rádi, když nějakým způsobem podpoříte naši tvorbu. Můžete se připojit na Hero Hero, kde naše hodnocení i jiný naše videa můžete vidět o týden dříve, než je dáváme na YouTube. A na Hero Hero také byste měli možnost mnohem víc rozhodovat o tom, jaký filmy bychom měli recenzovat, případně co šermovat tam z nějakých anketkách, nebo tam na to budeme trošku víc. Takže tak. No, takže to je za nás všechno. Kdybyste něco potřebovali, tak dole pod videem. Zdenal a Borek, díky.